Dobrý den, milí diváci. Dnes ve studiu přivítáme Ramonu, kterou určitě znáte. Ahoj. Ahoj, jsem ráda, že jsem tady zase. Ramonko, jak se máš poslední dny? Jak cítíš tyhle ty vibrace? Jak bych to řekla tak jako elegantně? Je to, lidově řečeno se tomu říká záhul, že toho je hodně, ale jinak já musím říct, že já osobně, až na téma těla, to asi budeme zmiňovat, je náročnější, tak jsem spokojená, protože si tvořím své nějaké vnitřní světy a daří se mi to naplňovat i s lidmi, i když teďka je nějaká doba, která omezuje, nebo zdánlivě omezuje, ale vnitřní nastavení zkrátka zrcadlí i navenek. Takže jsem spokojená a mám před sebou nějaké výzvy stran nějaké fyzické proměny, na to se těším, to se teprve skládá, to bude asi tady diváky zajímat. Dobře, a máš pro nás nějaké zprávy? Jako pro určitě probereme fyzický těla, na to už se všichni těšíme. Ale jakoby z jiných sfér, z jiných vrstev máš pro nás nějakou novinku? Ono bych ani neřekla, že to je novinka, ale myslím si, že stále je potřeba to nějakým způsobem připomínat. To nejdůležitější, co proudilo, bylo připomenout, abychom chápali, že každý z nás je veden nějakou cestou. A tím, že tady je snaha nás rozdělit na různé skupiny a teďka pořád je tady ten starý program, že někteří z nás máme občas tendenci přenášet tu zodpovědnost na ten celek. A když se zlobíme, že tolik a tolik lidí ještě dělá tohle a kdyby se to nedělo, tak by to bylo lepší. A máme pocit, že jsme jako v roli oběti, protože čekáme, až někdo další něco. A vždycky tady je to upozornění vlastně ze shora od mistrů, že takhle to vůbec není. Vrátit se zpátky a sledovat, co to dělá se mnou. Proč se tak zlobím na ty druhé lidi? Jo? Protože já se zlobím proto, nebo každý z nás se obvykle zlobí proto, že tam má nějaký spouštěč a že se vlastně něčeho bojíme u sebe a na to se podívat a tam si ulevit. Ale i když teďka jsou vlastně před nás skladeny různé výzvy v nastavení hranic, v tom, co vlastně chceme a co nechceme, tak ten hlavní vzkaz je být k sobě pravdivý, ale i třeba v tom, že se nenechám dotlačit k určitým rozhodnutím. A pozor, teď nemyslím jenom nějaká teď často zmiňovaná, že by se chtělo, aby občané dělali to nebo to, ale i třeba druhou skupinou, nějakou jinou dalších bytostí, třeba transformačních proměn. Protože dokud vlastně ten člověk sám to necítí a není to opravdové, tak to nemůže fungovat. To znamená sledovat to, abychom nezrazovali sami sebe. Což ovšem samozřejmě může nám v té diverzitě, v té rozličnosti se jevit jako velmi zvláštní, protože někdo, kdo bude třeba vedle mě 2 metry, nějaký jiný člověk s jinou zkušeností, tak se bude rozhodovat úplně jinak, než třeba mě, mému egu, nebo z mé zkušenosti by se mi líbilo. A pro něj to právě bude to, že on se nezrazuje. Protože dokud je pro něj něco určitou realitou, tak on se tím řídí. Zmínila jsi nezrazovat sama sebe. Mohli bychom to rozvinout, čím se nejčastěji třeba zrazujeme, nebo jak na to, aby jsme byli sami se sebou v souladu? Tam to je široké téma a přemýšlím, co by byl tak jako nejlepší příklad. Jo, tak já řeknu jeden, já se přiznám teda, že jsem nechtěla. Takže Adriana mě dovedla tady k konkrétnímu příkladu. A je to teďka žhavé téma, že děti se vrací do škol a mají mít roušky. No a teďka samozřejmě je to téma velkých vášní a velkých diskuzí, jakým způsobem a co to přináší. Já se nechci jako do toho příliš nořit nějak emočně v této chvíli, ale vezmu to z té vyšší úrovně. Já samozřejmě jako maminka mám 2 děti a obě teďka už se měly vracet. Takže samozřejmě jsme z toho nějakou radost neměli. Nicméně přesně jsem sledovala, co se dělo, že každý z nás má odpovědnost sám za sebe. Samozřejmě my jako rodiče potřebujeme v ideálním případě jak si mít nějakou rozlišovací schopnost, kdy už takzvaná demokracie a nechat dítě udělat svou zkušenost končí a kdy já zasahuji, protože opravdu chráním to dítě, protože už jako není čas na nějakou diskuzi. Ale jedna věc byla přání dětí. Hrozně se těšíme do školy, už se těšíme, až tam budeme a velice, bylo jim úplně jedno, jako za jakých podmínek, velice tam chtěli. A pak další situace, že třeba rodiče jsou unavení, teďka doma nemají čas, nebo není to taková zkrátka úplně snadná.
situace pro mnoho rodin, bych řekla. Takže i obvykle velmi vlídní a klidní rodiče musí hodně dýchat. Jo? A děti dýchají s těmi rodičemi, že už jsou jaksi pedagogové, kteří jsou na to jako nastaveni. A teďka se dělo to, že já jsem sledovala, co to se mnou jako dělá. Teď jsem si říkala, no nějakým způsobem, ať si teda děti tu zkušenost udělají, uvidíme, co bude dál. Ale věděla jsem, že jim nemůžu jako v tuhle chvíli ještě bránit. A nebo že v tom případě, že ještě nevznikla taková situace, nějaká pro mě spouštěcí, abych řekla tak a jdu, dejme tomu, do nějakého postoje, který by se někomu mohl jevit jako boj. Jo? Do toho si můj partner pouštěl nějaká videa, že jo, různých občanů, a teď tam byli různí stateční spoluobčané z nějaké iniciativy, a ty říkali, nepouštějte ty děti, přece to musíte tohle. A já jsem během několika vteřin cítila, jak se mi zvedl emočně ohromný vztek. A já jsem řekla nějaké slovo, ne úplně slušné. A zajímavé bylo, co udělala moje vyšší bytost. Během několika vteřin okamžitě mě přišla informace a mě se velice ulevilo. A ta byla taková, že bylo to něco jako na ten smysl. No, ty se zlobíš proto, že vlastně tady ta skupina obyvatel, která bych řekla z mého úhlu pohledu, někdo by řekl, že nemám pravdu. Tu pravdu má, že určitě není zdravé, jak si přes něco dýchat a mít tam nějakou překážku, že to nemá moc logický nějaký základ. Tak ale dělá ten stejný tlak, že vlastně vzbuzuje pocit viny a tlačí, že vy to musíte udělat přece takhle, protože jinak jste špatní rodiče a máte všechno špatně a tak dále. A i když je to třeba na dobrém základu, tak ale energeticky a pro vesmír, teď možná někoho jako nemile překvapím, ale je to tak, jo? Bála jsem se, nechtěla jsem to říkat, ale když tak mi někdo vynadá. Je to vlastně stejné násilí. Ale pozor, to je náš problém. Ta dáma to řekla správně a teď je na nás, jak k tomu kdo přistoupí. A kdyby někdo se rozhodl, že bude vypadat špatně, protože okamžitě nejde i hned do nějakého tvrdého postoje a udělal by něco, co vlastně nechce udělat, protože ještě na to není připraven nebo nevznikla ta situace, tak to je ta zrada. Ale nejenom vlastně třeba jeho, ale i zbylých členů rodiny. To znamená, je to o tom, že dítě chce, dobře, nechám ho to zkusit, nechám ho udělat tu zkušenost. Ale pak už je samozřejmě zase jiná situace, když třeba se začne něco dít, dítě přijde po dvou dnech a řekne, maminko, já prostě tam nemůžu vůbec dýchat, něco se děje a tak, tak už je to nějaký spouštěč a v tu chvilku už samozřejmě je zase úplně jiná vibrační situace. Mm-hmm. Jo? A teď je právě ten problém, že ti lidé po sobě, ty skupiny po sobě chtějí, zlobí se na sebe vzájemně, proč nereaguješ tak, jak my bychom chtěli, když by nás bylo víc, tak to bude lepší a druhá skupina zase chce něco jiného. Pak jsou lidé, kteří zcela reálně jsou jako vyděšení a pro ty zase jiný občany úplně jako kdyby přijel z Marzu, vůbec nechápe, jak se může takhle chovat. To znamená vždycky se vrátit zpátky k sobě a reagovat tak, abych se nezradila, jak to cítím já, ale samozřejmě ideální by bylo zároveň netlačit ty druhé. A to samozřejmě spousta jako bytostí nedokáže. Jo? Že si jdou potom svém a ještě vlastně chtějí na sílu, ale ono se to nemůže stát, stejně tak jako při jakémkoliv přivibrování, změně přístupu k sobě, jak v emoční rovině, nebo právě k tomu tělu. Nelze to vytlačit násilím ve chvíli, kdy není ta správná konstelace a to pochopení. Děkujeme za krásné vysvětlení. No, snad to někomu pomůže. Určitě jo. Jsme připraveni se začít věnovat našim fyzickým tělům? Já jsem to častokrát zmiňovala, ne, že bych to otvírala, protože jsem si byla vědoma toho, že donedávna jsem nebyla, nebo zatím nejsem úplně vzorem 100% nějaké extrémně zdravé stravy. Ale co to je extrémně zdravá strava? Ono už slovo extrém je extrém. Ano. Takže jsem to nechávala, když jsem byla tázána, tak vždycky autenticky člověk sděloval, nějak se stravoval na základě nějaké zkušenosti. Ale teď procházím obdobím nějakého přerodu na všech úrovních. Nejprve jsem si toho nevšimla, ale dělo se to v podobě, jako když skládáte mozaiku, jsou to různé střípky, takže najednou je člověk k někomu naveden, přijdou k němu určité osobní krystaly, přijde velmi silné nové jméno Eloíra, které jsem dlouho jako váhala, jak ho mám zařadit, protože když vás někdo zná dlouhá léta pod nějakým jménem, tak to nechcete těm lidem komplikovat. Že jo? Ono, jméno Siringlen, obvykle si na tom někdo zlomí jazyk. Takže lidé jsou vděční, že mě mohou oslovovat Ramonko, mě se to samozřejmě velmi líbí. Ale ty jména jsou v určitých úrovních. A je to vlastně příklad i těch jiných proměn,
Takže jsem si myslela, že dobře, tak jméno, nějaká nová větší síla, další nějaké schopnosti, zrychlení darů jsem si všimla a tak. A myslela jsem si, že tím to končí. A to jsem se velice spletla. To jsem se velice spletla, protože moje tělo se začalo chovat velmi zvláštním způsobem a já jsem dosud byla zvyklá, že když se to dělo, hmota nabývala, jo, něco, tak jsem vždycky věděla, jak s tím mám naložit a šlo to velmi rychle. Formou nějakého rychlého detoxu, stravy, něčeho. A teď jsem si všimla, že to nefunguje. Konec, prostě nefunguje nic. A samozřejmě jsem si prošla všemi těmi obvyklými fázemi i té lidské ženy, která se jako zlobí, proč nemůže něco fungovat takhle, jako to bylo dosud. A teďka samozřejmě člověk hledá, kdo za to všechno může, že jo. Takže samozřejmě za to může systém, protože zavřel posilovny, nemůžeme se hýbat, nemůžeme tohle. A samozřejmě všichni nakonec skončíme zpátky opět zase ta otočka, že jo, sami u sebe. A najednou jsem začala pociťovat v takovém přesahu, ke mně začaly postupně sestupovat informace, že se tady děje opravdu něco velmi jako zvláštního a že už to nebude o tom, že já si někde párkrát zacvičím, protřepu si tělem, ohlídám si pitný režim a že bude hotovo, ale že se po mně opravdu žádá výraznější změna vůbec v přístupu k mému lidskému tělu a nejenom ve formě stravování, ale i zkrátka k jeho přijetí. A co bylo ale zajímavější ještě zatím, byly další informace, a to bych ráda zmínila, že to bude možná zajímavé pro diváky a možná, že se tomu někteří z vás poznáte, nebo kolegové někteří. Bylo mi sděleno, že mnoho bytostí, které tady leta pracovaly a dělaly nějakou duchovní práci, pozor, to se netýká jenom jako lidí, kteří nějak aktivně duchovně pracují, ono, to dochází postupně na všechny bytosti tady, ale řekla bych, že my, co více jsme otevřeni určitým vrstvám, tak jsme v první linii. Takže to schytáváme jako první. A ono je to dobře, protože když se nám to potom podaří správně uchopit, tak můžeme pomoci vlastně dalším bytostem, že to má řešení. A je to i o nějaké laskavosti k těm tělům, že zkrátka ty těla jsou úžasná, mají nesmírnou inteligenci, ale upřímně ze všech těch vrstev jsou vlastně nejpomalejší, protože to je pevná, jakoby, no, zdánlivě je to pevná hmota. A ta informace byla, že mnoho z nás si vlastně skrze nějaké uzemňování, přijímání určité, dejme tomu více nízkovibrační stravy, a takovýmhle způsobem, tak jsme se maskovali. Nějakým způsobem jsme se snažili udržet víc v té lidské rovině, což byla vlastně iluze, nebo iluze, možná ani ne iluze, ale zkrátka bylo to nějaká fáze, která byla potřeba, že my, když se budeme nějakým způsobem stravovat, budeme nějak vypadat, tak jako všichni ostatní, ale tak, že to bude bezpečné. Jenomže vlastně ve skutečnosti, čím ta bytost jde tím vědomím, se rozvibrovává víc a víc a má nějaké posuny, tak dochází k tomu, že je vlastně velký potom už rozdíl mezi tím vědomím a tou vibrací a tím fyzickým tělem. A ono úplně stačí, co vlastně nám sem posílá vesmír, co se tady děje a že všichni obvykle čelíme větší míře stresu, než dřív tím, co se tady děje i v kolektivním poli, protože s otevřením toho vědomí my jsme mnohem citlivější i na to, co se děje energeticky. To znamená, nejsou to jenom naše procesy, nejsou to procesy našich nejbližších v rodině, protože obvykle v rodinách máme k sobě vlastně otevřená emoční centra. Takže že jo, znáte to, doma je pohodička, přijde jeden, který je rozhozený a za chvilku se všichni pohádají, nikdo nechápe proč, co se stalo, jo, pak si řeknou taková blbost. Jo. Je to proto, že vlastně my jsme k sobě otevření v těch polích a velice rychle si to vyměňujeme. Ale ono se to samozřejmě děje jako i v těch dalších vrstvách a děje se to po celé planetě. Takže teď ta situace je úplně jiná, takže tlak je tady, tlak je mezi námi všemi, tlak je ze zhora. No a samozřejmě těla fyzická ten tlak nemají zrovna úplně v lásce a brání se. A když my nestíháme zpracovávat určité programy, tak tělo, aby nás ochránilo, tak vlastně vyvalí tu lymfu, která drží zatím ty toxiny, dokud my to nějak nepochopíme, aby to nešlo do jiných částí těla, kde by se nám to asi úplně jako nelíbilo. Takže my se třeba můžeme zlobit a máme pocit, jako, že tohle tričko mi ještě jako bylo nedávno. Ale ona je to vlastně od toho těla moudrá reakce a je to ochrana.
A teďka se může očekávat, že mnoho bytostí bude vedeno k tomu, aby nějakým způsobem, a pozor, na to není jednotný, ale jako návod. Každý z nás je jiný. To je, kdyby to bylo jednotné, kdyby to bylo jednoduché, že jo, tak, a když budete toto dělat a toto, tak to bude v pořádku. Ale není tomu tak. A je to o tom, že spíš nebát se úplně novým způsobem, tak jak to přijde buď informačně, nebo někdo si třeba nechá od někoho poradit, kdo má hodně otevřené vědomí. A pak vlastně ta bytost se může proměnit do té podoby, ve které má být. Protože mnoho z nás má v plánu duše vlastně se projevit i fyzicky blíž té své duchovní bytosti v tom přesahu. A obvykle si myslíme, že s tím nemáme žádný problém. Jo, říkáme si, tak to je fajn, to budu nějaká krásná zářící bytost tady, jako lehkonoha, budu tady pobíhat, jo, a budou mi džíny z roku 10, jo, a tak. Jenomže tam jsou zatím mnohem jako hlubší vrstvy, kdy my máme právě ty záznamy, že se bojíme, že už to bude na ty lidi moc třeba, anebo že už budeme příliš svítit, že už to bude vidět. A je to teda další velmi hluboká vrstva k rozkrytí, k tomu, jestli si skutečně umožním být i na té vyšší a další vrstvě toho postupu tím, kým mám být, což samozřejmě neznamená nějakou povrchní informaci o tom, že musím nějak vypadat a pak to budu já. Víme, že o tom to vůbec není. Ono je to taková zajímavá zkušenost vlastně i, že člověk se trvává nějakou dobu v těle, které necítí úplně, že je vlastně v té podobě, jaké by asi mělo být. Tak to taky může být k něčemu dobré, jo? Ale asi se shodneme, že jako když to může pak člověk už nějak jako konstruktivně překlopit, tak je to docela fajn a hlavně se děje to, že ty těla nás opravdu nutí a skutečně člověk pak může mít nějaké i zdravotní problémy a nebo nějaké omezení třeba hybnosti. Znamená, není to jenom nějaká estetická záležitost, že máme pocit energeticky, že jsme přetíženi, nebo že se nám to může projevovat na těle, ale je to opravdu i o tom, že my potřebujeme fungovat a na to, co nás ještě tady všechno čeká, na to tvoření, tak potřebujeme být v kondici. Takže to z toho, co říkáš, já chápu, že nemáme proti tomu bojovat, ale naopak ještě jakoby přijmout to tělo a podpořit ho nejvíc, jak můžeme. Přesně tak. To znamená, pokud nám opravdu začnou silně chodit informace, že máme třeba změnit stravu a to, tak chápu, že pro některé bytosti je to těžké, jakože hned najednou. Já jsem taky ostrostřel, že já obvykle dělám jako docela jako ostrá rozhodnutí ze dne na den. Jo. Ale jako nemusí to být každého cesta, takže takové moje doporučení může to být třeba tak, že si řeknete, tak si dám zatím nějaký detox a zkusím, co to se mnou udělá třeba měsíc. Jo, jakoby postupně si to dávkovat, jo, tak jak tady na nás zkouší salamovou metodu, jo, tak my si můžeme zkusit na sebe, ale takovou jako výhodnější, tam, kde to opravdu má smysl, jo. Že třeba, kdyby se někdo vyděsil, že tak teď už nikdy. A zase přesně je to o tom, vrací nás to obloukem k tomu nezradit se, to znamená být k sobě upřímný v tom, na co mám kapacitu v tu chvíli a aby to nebylo jako omezení. A to je právě to, že to musí vyplynout. To není teď, že to někdo říkal a mě to zrovna zlobí a někoho to trápí, řekne si, tak bych taky měla. Ale dokud k tomu ten člověk vlastně jako přirozeně duší a tím tělem nedospěje, tak to nebude stejně obvykle fungovat. Ten člověk do toho třeba vkročí, ale neudrží se v tom. Proto pokud tohle není vlastně téma diváků, tak ať se tím vůbec netrápí, protože to zkrátka přijde později. Ale jenom opravdu ty těla, to přetížení a to, proč nefungují věci, které jsou dřív, je toho zkrátka hodně. Na internetu se objevila informace, že naše těla se přeskládávají z uhlíku na křemík. Potkala jsi se s touhle informací, nebo jak to s tebou rezonuje? Já se moc jako nenořím do těchto těch úplně konkrétních, až jako biologicko-chemicko-duchovních informací. Mně to obvykle chodí tak jako jiným způsobem, jsem spíš v té pravé hemisféře. Ale pokud to vezmeme jako vyjádření toho, že se přeskládávají struktury těl, tak to každopádně rozhodně se děje. A mohou lidé sledovat, že se jim třeba mění chutě úplně. U mě třeba dochází k tomu, že já jsem vždycky dříve měla ráda takové ty výrazné chutě. Asi jako spousta z nás, jo? Dílem samozřejmě je to
že někdy nás k tomu vedou třeba i určité bytosti, jako paraziti, jo, že třeba mají rádi, si pochutnávají na něčem, nebo samozřejmě emočně si tím spousta lidí něco vyrovnávalo. A nedávno mě zaujalo, že se koupili olivy s mandlí, mě to vždycky velice chutnalo. Jeden konkrétní druh a já to ochutnala, říkala jsem, no to přišlo mi to nesmírně jako přesolené, překyselené, takže já jsem to otevřela, snědla jsem dvě a tím jsem skončila. Tak jsem si říkala, no co já budu jako jíst, tak jako... Člověk pak neví, jestli mám být zklamaný nebo vlastně potěšený. Jo, přesně tak, jo. A teď taky, že jo, jsem si tady u vás sedla v zákulisí a přede mnou byla miska bramburek. Neměla jsem ani jednu, vážení přátelé. A kdo mě zná, tak ví, že jako ani jedna bramburka nepadla. A opravdu... Musí to zkrátka vyplynout a to je ta ohleduplnost k sobě, že božské načasování a ne každý z nás je takový asketa a taky to rozhodnutí musí vyplynout ze srdce, z těla a z duše. Pokud je to na základě rozumu, taky to může samozřejmě fungovat. Jo? Víme, že jsme tady bytosti různého typu, jsou zde bytosti, které mají nesmírně otevřené vědomí a jsou více v tom logosu a taky je to v pořádku. Jo? Víc jim to vyhovuje. Ale moje zkušenost je, nebo když pracuji s lidmi, tak když je to v té laskavosti a v ten správný čas, tak vlastně s tím není žádný problém. Jo? To, co by nám nešlo třeba ještě před půl rokem, my jsme se do toho nutili, tak najednou to vlastně vyplyne přirozeně a taky ten proces potom je toho mnohem, je to lehčí, jo? Není tam nějaký šílený detox, nebo že by člověk tam prostě doma hrabal potom pozdě večer, jakože tak kde najdu ten cukr, jo? Všechno jsem vyhodila, ty tady nic jako není. Jo? Takže vždycky ta laskavost, ta je důležitá. No. Ale líbilo se mi, jak jsi řekla, zkusit to aspoň na chvíli a zjistit vlastně, jak na tom jsme. I ty zkoušky se počítají. Že? Určitě to tak je. No. A opravdu jsem si všimla, že pro mnoho z nás, když se máme nějak transformovat pro naše dobro, a pozor, to my přece nevíme dopředu, jaká bude ta fyzická podoba, jo? Tak dá se třeba předpokládat, že dejme tomu člověk se odlehčí a tak, ale určitě víš sama, že jsou zkušenosti, že se třeba lidem měnila barva očí, jo? Znám bytosti, které měly nějaký tvar obličeje a během toho života, jak na sobě pracovali, tak se třeba změnil tvar tady čelisti. No? Takže to je jako hodně zajímavé a já si ještě pamatuju vlastně z dob kineziologie, že určité prvky ve tváři my jako podprahově lidé, i když se o to nezajímáme, tak máme podprahově tendenci jako přikládat tomu člověku s těmi a s těmi rysy jo, určité nějaké vlastnosti. Takže třeba člověk, který jako já má tady vlastně širokou tu čelist, tak obvykle to lidé vnímají jako výraz nějaké jako takové síly vnitřní. Ten, kdo má vysedlé lícní kosti, jako přirozené sebevědomí. Jo. Protože to samozřejmě neznamená, že ten, kdo má nějaký štíhlý obličej hodně, že by jako by tím nedisponoval. A teď samozřejmě člověk to může mít buď opravdu projevené, anebo potlačené tyhle předpoklady. Jo. A teď je zajímavé sledovat právě, že člověk vidí, viděla jsem třeba obrázky na fotografiích ženy, kterou jsem později jako viděla i fyzicky, a ta opravdu v mládí měla velmi útlý obličej a taky měla úplně v té době jinou osobnost, jinak fungovala. A ona šla do velké síly, postupně měnila svoji stravu, mnohem víc a víc si důvěřovala. No a třeba po 10-15 letech měla, pořád to bylo vidět, že to je ta stejná bytost, ale měla kompletně proměněný tvar obličeje. Jo, a to je něco, co někdy na té hlubší rovině my se toho bojíme. Že to neznáme, máme pocit, jako, že to nemáme pod kontrolou a to se nám nelíbí. A jak jsi zmínila, fyzická těla jsou nejníž, což můžeme spojit vlastně asi s první čakrou, jestli se nemýlím, do jakoby to takhle dělí a tam jsou spojeny ty strachy. Jo, já to na to moc jako nedělím, ale protože ty strachy jsou ve všech rovinách. Jo. Samozřejmě, že ano, tělo základní má instinkty přežít. Jo, přežití, takže to je, ale co to je, že jo, někdo by řekl, tak tělo se lekne, že bude mít hlad, nebo že něco, ale pak jsou právě ty vrstvy třeba v té emoční, energetické rovině, máme emoční záznamy, že když jsme vypadali nějak, tak to bylo špatně, nebo když jsme se lišili, takže jako není to úplně tak snadné zařadit. Určitě. Ramonko, máš tam nějaký informace ohledně roku 2021? No... Snažila jsem se tak jako lovit. Teď už z toho akášického pole se tak obtížně čte, protože to je takový hurikán a tak rychle se to proměňuje. Těch potencionalit je tolik, ale rozhodně, co tam vidím jako nejsilnější, že ty informace, které nějakým způsobem pořád je snaha je tady tutlat, a to samozřejmě není jenom
někde, že někdo něco nedá do nějakých médií a tak, bych nerozvíjela. Úplně víme všichni, co je tím jako myšleno, tak mnohem víc a víc se bude odhalovat. Různými ale způsoby, a bude ale docházet k tomu opravdu, že i v těch, třeba dejme tomu, médiích, která jsou vnímána jako hlavní, jo, už to bude neudržitelné. Neudržitelné a to téma svoboda se bude skutečně jako skloňovat ve všech pádech. Ale nejenom proto, jak se někdo bojí, že bude tlak na tohle, na tohle, na tohle, ale bude i to téma té vnitřní svobody, co to pro mě vlastně znamená. U každého člověka, jo? Třeba někteří lidé zjistí, kteří měli pocit, že když mají zajištěnou jako finanční hojnost, takže mají svobodu a třeba překvapivě zjistí, že aha, tak to vlastně není celé, nebo to není vůbec ono, nebo to nefunguje. A tenhle ten rok, co je teď, tak když se dá se to krásně přirovnat k vyšším arkánům tarotu. Jo, to je ten poslední soud, jo. Ne ve smyslu prosím vás nějakého Armagedonu nebo něco, jak to tady občas někdo jako, jo. Ale samozřejmě, jo, je to takové to, že a taky když se na to podíváme, tak pořád se někdo někoho někde soudí. Jo. A zase představte si to, že to je ve vrstvách, to znamená, lidé se soudí mezi sebou, ty nosíš, ty nenosíš, a proč nemáš tohleto, ježiš, jak tenhle ten politik mohl tohle, a proč mohl tamto. Jo. A soudíme i sami sebe, že to nezvládáme dost dobře, že bychom měli být lepší a že se bojíme. Teď jsou taky lidi, kteří si to vyčítají, že mají strach, že by přece jsme měli úplně jako tou transformací jako projít a přece to, ale tak jsme přece lidé, takže to je taková výzva, to je taková výzva. A jo, bavili jsme se doma, že teďka velice rychle jakoby i vylézají různé strachy. Ale to už není snad v řádu ani měsíců, to už je v řádu dnů. Jo. Člověk má pocit, že teda zase na ně, buď na ně něco vybalil systém a to, tak se člověk rozčilí, pak to rozdechá, pak se to nějak zpracuje, ideálně třeba se stáhne nějaké informace a má pocit jako minimálně na týden, že z toho venku, jo. A šup, prostě přijede něco jiného, dovíte se nějakou informaci z rodiny, že někdo třeba onemocní, že něco, a teď vyjedou strachy zase z nemocí, a že by tohle, a že by tohle. A dokonce vyjíždějí lidem i strachy, co si nikdy nemysleli, že je jejich téma. Jo, to asi, že jo. Jdeme na dřeň, že jo. Přesně tak, je to opravdu na dřeň. A to je i to, co jsem právě říkala, že se mi nedávno dělo, jsem měla velké bolesti i v kostech a všude, jsem říkala, co tohle to je. A když jsme se vlastně na to dívali s kolegy, tak tam bylo jakože některé ty programy jsou tak zažrané, že ne všechno lze vlastně propustit tou mentální cestou a tím vědomím a tím uchopením, ale že něco opravdu odchází z těch těl i tímto způsobem. To znamená, není to jenom tady, jak jsme se bavili s Adrianou o tom, že těla jsou přetížená, že třeba řešíme, že mají nějaký tvár a že to je obtížné redukovat, třeba nebo tak, jak jsme byli zvyklí, ale dějou se i různé věci, jakože bolesti právě. A jsou to třeba i putující bolesti, jo, v kostech a tak, že se nám i ta DNA se proměňuje a hlavně ty vlastně vzorce jsou všechny zaneseny v buněčné paměti DNA. A když se to mění, tak někdy bohužel to i trochu bolí. Ale výsledek za to stojí, ne? Určitě za to stojí a samozřejmě, pokud někdo má strach, že mu něco je, tak ať někoho navštíví, to samozřejmě nenabádám, jakože je všechno jedno, že jo, protože ano, někdy to může být i nějaký zdravotní problém, ale obvykle ti lidé jsou schopni jakoby vycítit, co přesně se tam jakoby odehrává a někdy je to proces klidně i na několik dní, jo. A teď to skončí a člověk si myslí, jakoby, že dobré. To znamená, tenhle ten rok je hodně tady o tomto a ten příští rok je opravdu ve znamení té karty svět, kdy více než dřív a mnohem rychleji se bude ukazovat, kdo je ochoten tvořit ten svůj svět, což vlastně znamená to vstupování do toho nového světa. Teď zase jasí diváci, já myslím, že to nemají rádi, jako nový svět, a co to jako je? Co to je ten nový svět? No? A ještě, když chcete naštvat, tak ještě řeknete nové paradigma. Jo? Ale dobře, můžeme to vzít tak, že jestli chci žít nějakým způsobem, protože teď už nás to nenechá, že si budeme hnít někde za pecí a že si to tak jako nějak uděláme. A i pozor, to není o tom, že klidně může někdo bydlet někde na venkově, potká za den tři lidi a bude si bolicky za tou pecí, ale ono nás to dožene vevnitř. Takže kde je moje místo ve světě, jaký svět chci vytvářet, jaký svět chci vnímat a žít a tvořit. A kdo bude chtít, tak se to bude nesmírně jako rozevírat opravdu ty reality
A hlavně ta svoboda, když si to ty lidé uvědomí, je lidé, že ji mají v sobě, tak ten vstup do toho nového světa se jim, jako bych řekla, velmi urychlí. Velmi se to otevře. Ale samozřejmě ještě pořád tam bude spousta zmatků. Vnímám, jakože první 3 měsíce toho roku, že se budou dít jako velké, bude se to jevit jako boje, jo, nespokojenost, protože se jako hromadně se vyplavují různá tajemství, destruktivní energie, různé stíny, mezinárodní politika, domácí politika, ale i planeta si myslím, že nás docela jako překvapí, co se týče určitých nějakých živelných svých akcí vlastních a čistek. Myslím si, že budeme ještě hodně rádi, že jsme tady jako, já to ale říkám teda vždycky, jo, že to není nic nového, že tady jsme ve velmi takové jako chráněném prostoru, speciálně pokud se jedná o nějaké divoké záležitosti, protože my nemáme energeticky, vibračně a řekla bych i karmicky tady v té naší oblasti to tak jakoby to kivadlo rozhýbáno mimo ten střed. Proto se tady spousta věcí děje mírnějším způsobem a když to vlastně sledujeme u těch našich sousedů, tak tam je to úplně jiná divočina, jo, co se děje v Německu, jo, čím třeba prochází tady drazí naši na Slovensku, jo, a tak. A samozřejmě někdo by řekl, ale tak to je jenom nějaká jiná forma, že to jinak vypadá. Ale tady jsme relativně, to vypadá jakoby v tom závětří, ale i tady se toho děje hodně, jenomže stejně, když to budeme srovnávat, tak se nepomůže. My řešíme to své tady a v rámci toho to své tady to vykmitávání a ten návrat do toho středu se může jevit i tak divoký, ale rozhodně ten příští rok přinese víc příležitostí k uvolnění a ke svobodě, ale bude to hodně záležet na tom vnitřním nastavení. A taky další věc, přes ten tlak, který se nám nelíbí, mnoho lidí nakonec vytvoří pro sebe, pro své blízké úplně nečekané a nové příležitosti, ať už třeba podnikání, tvoření, vytváření nějakých propojení, nějakých komunit, celků. Spousta lidí přejde úplně do jiného způsobu právě zacházení se svým tělem. Tam, kde je to ale přirozeně, k tomu dovibrují, jo, zase bez toho tlaku. Takže, jak vždycky říkám, ta nejvyšší existence a ten zdroj uchopí úplně všechno. I to, co se nám může jevit jako velmi těžké a negativní. A zlobíme se kvůli tomu, že samozřejmě bychom to chtěli jako víc v klidu a v pohodě. Tak my z toho můžeme vytěžit. Takže je to na rozhodnutí každého z nás. Takže to vypadá pozitivně. Přestože to bude divoké, tak když my budeme chtít, tak určitě samozřejmě ten furt je to nezadržitelné, jo, ten posun do toho nového, ale ne každý si to vybere. Ramonko, máš od tvých mistrů nějaký vzkaz pro diváky? Je to celkem jednoduchý vzkaz a ten zní tak, abychom pěstovali v každé volné chvíli sami k sobě, ale i v těch našich komunitách, rodinách, v našich domovech, abychom pěstovali, ať se děje, co se děje, ať je jakákoliv bouře venku, ať se stalo ten den cokoliv, protože se ještě bude dít to, že cíleně jsou vytahovány různé informace, aby každý den zase jako něco vám ty vibrace snížilo, aby zase bylo nějaké nepříjemné překvapení a tak, že to je podporováno nějakou stranou, ale tady je výzva vlastně od těch duchovních mistrů, abychom my bez ohledu na to, že se to děje a že to může přechodně na chvilku v nás něco vyvolat, abychom pěstovali doma zábavu, tvořivost, radost, lásku, a už to zní obyčejně. Ale spousta z nás to nedělá, protože se necháte třeba nějakým způsobem v tu chvilku schodit dolů a teďka vlastně ti lidé, pokud proto v tu chvilku nemohou nic udělat, tak v tom ale zůstávají. Zůstávají v tom vibračně, valí to na sebe vzájemně, valí to na své děti, zlobí se, jsou z toho unavení a je z toho začarovaný kruh. A tady je to o návratu, to znamená, to doporučení laskavé je opravdu se bavte, dělejte, co vás těší, najděte si každý den doma, abyste si promluvili, abyste dělali něco, co máte rádi, i kdyby to bylo, že si sednete a budete hrát Scrabble celá rodina například. A nebojte se bavit se s dětmi, i s těmi, které jsou mladší, o jejich možnostech a o tvůrčích možnostech, o vizualizaci, o práci s dechem, i když jsou zrovna třeba chvilku nějaké podmínky, jo, nebo se někdo snaží s tím něco udělat. To znamená pořád si připomínat to, že jsme tvůrci
a skrze tady tu radost, zábavu, sdílení a hraní nesmírně posilujete svou imunitu. A ta má ohromnou sílu a když se s tím pracuje vědomě přes radost a tvořivost, světlo a čerstvý vzduch, tak to je velmi obtížné u lidí poškodit. Přestože jsou zde určité síly, které se nějakými cestami o to snaží. A určitě to můžeme podpořit i právě tou zdravou stravou a nějakými kvalitními vitamíny. To samozřejmě určitě ano a je to ideální. Existuje už i spousta, nebudu nic jmenovat, já sama se v tom neorientuji, ale velmi zdravých různých i super potravin. Máme tady úžasné byliny, i tady vlastně v naší krásné zemi, jo, je tady spousta skvělých bylinkářů, takže ty možnosti tady jsou a hlavně je tam to spojení s tou zemí opět zase. A to potřebujeme. Jako jsou. Ramonko, jestli už ti nic nechodí, tak já bych pomalu rozhovor ukončila. Chci ti za všechny diváky i za náš celý tým poděkovat. Za to, jaká jsi. Moc děkuju a já cítím, že to bylo dneska krásně naplněno. Bylo mi tady moc dobře. Děkuju a zdravím diváky a opravdu nebojte se pěstovat svoji imunitu radostí. Je to nejlepší cesta. Tak příště zase naviděnou. Naviděnou.